David Mrázek skračoval utkání v prvním kole kvalifikace ve Vesci, tak co se stalo? Tak zranil jsem se, takže musel jsem to kračovat. Chtěl jsem pokračovat dál, nechtěl jsem to teda vzdát ten zápas, ale už to došlo do takové míry, že mi to nedovolilo hrát. Tušil jste, že nastupujete s mírnými indispozicemi, nebo se to projevilo až v postupném času? Projevilo se to až v tom zápase. Už při rozehrávce jsem cítil, že něco není v pořádku, ale naplno se to projevilo až při tom zápase. Víte už konkrétně, o co jde a jak to je vážné? Nevím, pojedu teď na rentgen a uvidíme, co mi zjistí. Co si odnes z takového zápasu? Tak moc si toho asi neodnesu, protože jsem místo hry jsem se soustředil spíš na to moje zranění. Snažil jsem se ho nějakým způsobem dát do pořádku, vzal jsem si medical time. Bohužel to nepomohlo, takže nevím, co si z toho odnést. Děkuju moc.